Moli, máme za sebou první porážku bez bodu na domácím ledě. Jak se hodnotí? No, byl to takový všelekej zápas. Nemyslím si, že jsme si extra sloužili vyhrát za všechny tři body. Bod by tomu slušel a vidělo by se, ale my jsme prostě dneska to prohráli hlavně v těch přeslovkách a tak, kde jsme byli prostě úplně trapný a tam nás určitě tlačila bota. Soupeř dneska měl přesto jen 12 střel na branku, což se moc často nestává, že by s tímhle skóre dokázal vyhrát. No, tak Bolka takhle hraje, Bolka čeká na to, co ten soupeř mu dovolí a my jsme jim dovolili pár větší šancí a oni si to dali prakticky maximum, takže jak jsem říkal, takový divný zápas. No. Nachomítl ses k prvnímu gólu, který ti následně povedou, byl uznaný, jak jsi to viděl? Já jsem tam šel do brány a to jsem tak nějak cítím, že trefil do brusle. Jako, tam my se snažíme mít dobrý tlak do brány a tyhle ty góly padají, když tam prostě se snažíme střílet. Celkově ta vaše formace má skvělý vstup do sezóny. Tak jsem za to rád. My si o tom bavíme furt, jak to chceme hrát. My nechceme určitě nic extra vymýšlet a zatím se nám daří. Myslím si, že už od sebe víme, co čekat a doufám, že to takhle půjde dál. Rozhodli ty dva slepený góly ve druhé třetině na 1-3. No, tak určitě to nebylo dobrý, ale jak jsem říkal, my jsme tam potom měli šance v těch přesluhách, kde jsme byli prostě totálně zoufalí a tam se myslím, že se to rozhodlo. Celkově, jak hodnotíš tu první čtvrtinu, která už je kompletně odehraná z naší strany? Tak určitě to není špatný, myslím si, že nějaký body máme, ale spoustu jsme jich postráceli nějakým svým nedůrazem, nebo řekl bych možná kolikrát naivitou, takže nějaký velký uspokojení to není, ale určitě to není nic, nad čím bychom měli zoufat a musíme to s pokorou brát. Jak se budete chystat na páteční duel s Pardubicema, kde vám pravděpodobně právě z vaší formace vypadne Tonda Melka? To nevím, jak to rozhodnou. My jsme furt jako banda dělníků, takže prostě tam, jestli dostane nějaký stop, tak tam jde někoho jiného a budeme hrát dál.